V souvislosti s klimatickými změnami se většinou uvádí tání ledovců v Arktidě a vyhynutí polárních medvědů. Ale jaké změny můžeme očekávat u vodního hmyzu a jiných bezobratlých? Oni vlastně na tu teplotu reagují bezprostředně, jejich životní pochody se zrychlují, některé druhy tím pádem jsou na tom líp, budou se mít lépe, ale zase jiné druhy se na tom budou mít, ty se budou mít hůř. A my se snažíme zjistit, jak to vlastně ovlivní ty jejich vzájemné vztahy, protože zároveň ty systémy, které studujeme, tak se vyznačují tím, že tam všichni požírají všechny a je to vlastně taková potravní pyramida, kde ty největší druhy žerou ty menší a ty žerou ty ještě menší. A my se snažíme zjistit, jak tyhle ty vztahy se vlastně změní, když se právě zvýší teplota toho jejich prostředí. Náš výzkum probíhá vlastně tady v laboratoři. My si ten hmyz přinášíme zvenku do laboratoře a tady v kontrolovaných podmínkách sledujeme právě ty interakce, měříme jejich intenzitu a snažíme se tedy pochopit, na jakých teplotních škálách se tyhle ty interakce nejvíc mění. Tak v tuhle tu chvíli probíhá jeden z pokusů, který měří vlastně intenzitu predace, intenzitu interakcí mezi predátorem a kořistí. My tady máme predátora, který je velice malý, je to larva koretry a jako kořistí nabízíme perloočky. A zároveň to doplňujeme modelováním počítačovým, kdy vlastně simulujeme nějaká společenstva na počítači a snažíme se zjistit, když jim změníme teplotu, tak jak se jejich charakteristika, stabilita změní. Ty modely, které se dneska používají, tak vlastně vůbec neví nic o tom, co se v těch stojatých vodách děje a my se to právě pomocí těch pokusů snažíme naměřit. Ulovili jsme narůz na koplavky, ulovili jsme tady vodoměrku, teda bruslařku, bych byl úplně přesný. Řada výzkumu se soustředí na letní fázi sezóny. Ale co se s vodním hmyzem stane během oteplování v zimě? To my jsme zjišťovali v dlouhodobém pokusu, kde jsme vystavili larvy jepic s dvou různým teplotám a zjistili jsme, že opravdu jepice, které jsou vystaveny teplotě o něco málo vyšší, než je normální zimní teplota, tak u nich dochází k rychlejšímu vývoji, zároveň se u nich nějakým způsobem mění jejich rychlost metabolismu. Ty jepice, které tím do určité míry trpí, tak tím trpí zejména v případě, že je málo potravy, ale když mají potravy dost, tak naopak jim to může pomoci. Badatelé se také snaží zjistit, v jakých teplotách se daný druh cítí nejlépe a naopak, které podmínky jim už neumožní přežít. Snaží se tak předpovědět, jak bude probíhající klimatická změna ovlivňovat společenstva živočichů stojatých vod.